Čau klidičky, vítám vás u mého nového videa na Tomb Raider. Pokračujeme v levelu Furnace of the Gods, kde jsme skončili tady. A tohle je Nýbrž, jelikož třetí část, takže nejspíš poslední. A už jsem přišel na to, kam skočit. Já jsem myslel celou dobu, že mám skákat někam tam, na druhou stranu, ale mýlil jsem se a měl jsem skočit tady nahoru, protože tady žebřík. To mě vůbec nenapadlo. Se porozhlídnout. V minulé části jsme, abych to zkrátil, v minulé části jsme byli mezi takovýma těma baráčkama nebo tak. A bylo to tam zatopený a to jste viděli prostě jako failový video, no. Nejvíc failový video, co jsem kdy hrál, nebo co jsem kdy udělal. No a jinak... Au. Jinak to bylo teda vše, co jsme v minulé části udělali v tomhle levelu. Tohle je předposlední level, potom nás čeká poslední level, který se jmenuje Kingdom. A je smůla, že se mi neotevře poslední finálový level, nebo bonusový level. Teď nevím, jak se to jmenuje. Terror v Los Angeles, nebo já nevím jak. Las Vegas, Terror v Las Vegas, nebo fakt nevím. A bylo to tam docela... Díval jsem se na obrázky a bylo to docela zajímavý, protože... jsme překonali docela v pohodě. Aha. Teď jenom si nejsem jistý, jestli mám skočit sem. No, asi jo. Oh. A, ona se zabila. To nevadí. My si to nahrajeme. Tak, v rychlým sledu to slezeme. Takže přijde. Hop. Yes. Aha. Tohle jsme zvládli v pohodě. Teď bychom měli tady někam to. Jo, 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 jo. Super. Tak. Bezvadný. Tak, jsme tady. Tohle je docela zajímavý, jelikož tady je tohle. Jinak nevím, jestli se dostanu zase zpátky tudy, protože tam jsem něco viděl. To jsem asi přehlídl něco. Jsem asi něco přehlídl. Jo, přehlídl určitě. Takže tady tohle máme. Tak s tímhle jsem nepočítal, ale tak dobře. Dohráli jsme level Furnace of the Gods. Teď se pustíme rovnou v tomhle videu na další level, což znamená Kingdom. Tenhle level jsme hráli 43 minut, tyjo, skoro 3 čtvrtě hodiny, když to tak zaokrouhlím. Secrets found known, jo, a chtěl jsem vám právě říct tím, že ten bonusový level se nám neotevře kvůli tomu, že nemáme všechny sekrety pozbíraný, takže smůla, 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 smůla. No. Ale docela bych si ten bonusový level zahrál taky, takže nevím, třeba někdy časem. Tak, a jdeme na další level. Kdo? V tomhle videu to tak alespoň takhle dám. Alespoň ještě jeden level, protože by byla docela, bylo by docela zbytečné to ukončovat po 3-5 minutách kvůli jednomu levelu. A to by bylo docela škoda, no. Takže hrajeme Kingdom. Aha.
Dobře, tohle bychom měli. Teď tady budu muset to. V tomhle levelu jsou, nebo je plno pák, který budu muset... O, ty vole, ale s tím jsem nepočítal. Kolik jich tady bylo, sakra? Kolik jich tady bylo? Hle, zvládli jsme to docela dobře. Aha. Tyjo, to jsem ani nevěděl, že to tudy má jde. Ale tak budíš. Je to dobrý. Tady nic nebude. Tady jsou jenom svíčky, munice. Aha. Lékárnička, kterou docela dost potřebujeme. A jinak tady asi už nic nebude. Zajímavého. Protože jsme všechny zabili. No, uvidíme. O, tady. Je docela dost, že se to tak vemu. Jsem nevěděl, že jich tady bude tak hodně. Aha. Ty krásu další. Není možný. Co to je? Wow. To je už asi pátý. Pořád přibývají. Aha, co to tady máme? Ha, tohle je docela hustý. Ale já se nenachytám. Aha. Co jsem věděl, že tady něco bude. Aha. Věděl jsem, že tam něco bude. Tohle levelu se radši budu ohlížet docela často a budu si to i saveovat, protože tady to bude dost nebezpečný. Jo, tady už nic asi nebude. To je veliká škoda. Ne, tam taky ne. Tak tady už nic asi nebude. Tady už asi nic... Žádnou cestu nevyhrabem. Přesně tady mám. Ah!
Stopnu. Jelikož nemůžu najít tu správnou cestu. A tady těžko najdu. Tyjo. Já už fakt nevím, kam mám jít. Já jsem si byl jistý, že něco musí být tady. Ale tak asi nic nebude. Musím něco dělat. Ale tady něco musí. Aha. Oh, to ne. To mi nedělej. A možná když tu cihlu dám na ten žlutej. Tak. A. A, super. Jo, tohle jsme jakž tak zvládli, ale trošku nám to trvalo. Tyjo, já už jsem vůbec nevěděl, kam mám jít. Až mě napadlo ten žlutej kvád, nebo žlutej podstavec. Tam bych mohl postavit jinak tu bednu. Ty, ale je to tady docela těžký. Jo, tady budu muset dávat pozor. Já si tady savenu. Co tady to bude docela... počkej, ne. To jsem nechtěl. To jsem nechtěl, to jsem nechtěl. Kingdom. Aj, sakra. To jsem taky nechtěl. Loat. Počkat, možná by to šlo z druhé strany? Ne. Z druhé strany asi ne. Yes! Jsme tady. Teď bychom se měli dostat někam do jejich teritoria. Nebo kam si. Tady asi nic. Jo, tady je munice. Tady bych zapomněl už munici do brokovnice. A tady asi pak nic nebude. Takže pokračujeme dál. Aha. Pokračujeme dál. Já se fakt omlouvám za to chození pořád okola tam. Protože jsem fakt nevěděl, kam mám jít. No a tady to bude docela taky záhul. Protože tady budu muset vždycky otevřít od každý páčky jedné dveře. Takže se to nejde. Jo. Tady je páčka. A teď se nám otevřely tyhle. Jo, tady máme další páčku. Se ani nepohnul. A už je mrtvej. Tak, munice do brokárny sebereme. To se nám bude hodit.
Jo, teď se nám otevřely tyhle dveře. A někdy teď... Zajímalo, jo, tady je páčka. Tady bude něco, tady nebude nic. Teď by mě zajímalo, kudy mám, kam mám jít. A asi otevřu tyhle dveře. Yes. Teď jsem tady. Takže tudy má, tudy má. Tady tudy má. A tady tudy má. Tak jo, tohle bychom měli. Jo, počkat, tady je další páčka. Takže ji přesuneme dolů. Uvidíme, jaký se nám otevřou dveře. Ani se nemusel namáhat. Jo, tady máme munici do poloautomatických pistolí. Tak. Automatický pistolky. Potřebujeme ještě jednu páčku. Jau, to bolelo. Airbagy mě zachránily. Potřebuji ještě jednu páčku. Ale já nevím jakou. Nejspíš tuhle. Jo. Tak. Tohle bychom teda taky měli a jdeme dál. Jo, tady mi to dělalo trošku jakž takž problémy, protože jsem nevěděl, co mám nejdřív. Jakou páčku mám nejdřív dát. Tak jsem bloudil tady strašně dlouho. A teď, když to mám teď odehraný takhle dopředu, tak je to nejlepší. Já se zkusím podívat sem dolů, jestli tady něco nebude, protože jsem sem předtím vůbec nešel. Jo, počkat. Jo, tak. Já. Munice. Aha. Jo, teď, jo, tady máme. Žebřík. Tak teď jsem měl docela kliku, že jsem se stačil zachytit, jelikož by mě to propíchlo. A to už víte sami. Já doufám, že tenhle žebřík někam povede nahoru. Že tam naspátek se nedostanu. Tam bych se sklouzl dolů. Jo, tady má, nejspíš. Kaž. Jo, doufám, že to tady někam povede. Ty jo, jestli ne, tak... Budu docela naštvaný. Ale určitě to tady někam povede. Hop. No, jsem to říkal. Zajímalo, jestli mám skočit nebo ne. Ale já si radši vemu lékárničku. Nevím, jestli to tady bude docela nebezpečný a 8 nábojů do brokovnice. Tolik munice jsme sebrali a jenom 8 nábojů do brokovnice. To mě docela štve. Au. Trošku mě to... To je, ale tady je taky docela krutá tma. 82 svíček, to je docela dobrý v tomhle datadisku. Asi můj osobní rekord. Aha. Já mám docela strach, jestli tady bude něco. Jestli mě tady něco vybavne. Co je tady? Aha. Aha. A co je tady? Jo? Co my jsme se... sakra, tam nechci spadnout. Rychle odsaď pryč. Tak. Tohle bychom... Jo, počkej. Sekret. Aha. Sekret? Ale
Ale my sem ještě nechceme. Jelikož nemáme sezbíraný všechno. Tak si ještě vezmeme svíčku a potom skočíme dolů a nejspíš to zapíchnem. Na tom místě. Tak. Tady takhle to. Jo, tady jsou munice, tady je munice. Tady je munice. Aha. Co to bylo? Tak je ty. Jo, vlastně to jsem asi pod tou arénou něco jakoby. To mě taky mohlo napadnout. Nejspíš jo. No, určitě. No, jaký pak určitě? No, je to ono. No, tak příště se podíváme sem dolů. Já se tady už bojím. Dál hrát. Tak. Pokud se vám video líbilo, budu velice rád za lajky, komenty, popřípadě sdílení a odběry. Budu velice rád. Díky za sklednutí tohle videa. A u příštího dílu a u části. Čau, čau.